koncepci rozvoje školy jsem si dal za úkol vyřešit celou řadu změn týkajících se vylepšení materiálně technického vybavení školy. Bylo potřeba vyřešit celou řadu problémů, například přístřežky pro kola, provést rekonstrukci sociálního zařízení, vybudovat odstavný záliv, vybudovat nové hřiště, v budově školy provést rekonstrukci kabinetů, zborovny, udělat změny ve školní kuchyni, jídelně a podobně. Jednou z priorit mé koncepce rozvoje školy s výhledem do roku 2017 bylo vyřešit neupravené prostranství před školou a školní družinou a komplexně vyřešit přestavbu školního dvora a školní zahrady. Školní budova je obklopená přibližně hektarovou školní zahradou. Stav zahrady lze charakterizovat v 5 částech. Prostor před školou a školní družinou, na jehož rekonstrukci získala škola z projektu životního prostředí 68 000 korun na zeleň. Od zřizovatele 70 000 na rekonstrukci chodníků a škola doplatila ze svého rozpočtu 40 000 korun na další mobiliář. Touto dotací byl splněn jeden z mých prvních záměrů vylepšit neupravené prostranství před školou a školní družinou. Dalším krokem bylo komplexně vyřešit úpravy školního dvora a školní zahrady. Prioritou ale bylo vybudovat víceúčelové hřiště a následně k hřišti postavit čatny, aby sportovní areál splňoval veškeré psychohygienické požadavky. To se podařilo a vybudování hřiště a šaten bylo ekonomicky nejnáročnější. Z operačního programu životního prostředí jsme získali peníze na projekt dotace pro krajinu a přírodu a na úpravu školního dvora a zahrady. Projekt školní zahrady a školního dvora navrhl inženýr Lukáš Latenberg a spolu s inženýrem Danielem Matějkou a bakalářkou Hanou Sirovou. Vedení školy klade velký důraz na všestranný rozvoj dětí, podporuje výuku s praktickými ukázkami a pobyt v přírodě. S příslibem pro naplnění těchto požadavků je rozlehlá školní zahrada a školní dvůr. Po adekvátních zásazích a začlenění do programové náplně školního vzdělávacího programu se stane vhodným prostředím pro výuku, výchovu a všestranný rozvoj dětí. Koncept zahrady a školního dvora vycházel z myšlenky rozděl, ale spojuj. Jinými slovy, celá idea je založena na rozčlenění v minulosti fádní a ploché zahrady za pomoci nástrojů zahradní a krajinářské architektury ve více menších útulných prostor, které budou sloužit pro dílčí aktivity. To vše za současného využití stávajících kvalitních vegetačních prvků a přeměny nebo likvidací těch, které za kvalitní nelze považovat. Nejvýznamnějším elementem podoby zahrady bylo topolové stromořadí, které mělo vegetační zralo za sebou a bylo jedním z kritických bodů ve školním areálu. Toto stromořadí čítajících 7 topolů bylo asanováno. Na jeho místo bylo vysazeno nové stromořadí 7 sloupovitých dubů, jejichž životnost je daleko větší jak u topolů. Dalším významným vegetačním prvkem je skupina stromů, která je pracovně nazývaná arboretum. Bylo tam zapotřebí provést pěstevní zásahy na stávající vegetaci a doplnit ji o výsadbu méně běžných stromů a keřů. Základní myšlenkou a inspirací, která výrazně ovlivňuje podobu návrhu celé zahrady, je zvlněné tělo hada, které zde v silně nadživotní velikosti stělesňuje terénní valy, klikatící se uvnitř hlavní části školní zahrady. Tento plas má za úkol nejen prostor vhodně rozčlenit do menších částí, tříd pro výuku, ale zejména změnit některé ekologické vlastnosti stanoviště tak, aby vznikl vhodný základ pro některé přírodně podobné vegetační prvky. Mezi ně patří stylizované lesní společenstvo se zastoupením domácích stromů a křovin. Dalším výrazným prvkem v hlavní části zahrady jsou venkovní učebny,
Tyto částečně uzavřené prostory ve tvaru šestiúhelníku jsou od okolí vymezeny živým plotem z habru, který zajišťuje odslonění výuky od rušného okolí jednotlivých učeben. Pro prostor těchto venkovních učeben musíme v budoucnu dle možnosti zajistit mobiliář. Tímto projektem se podařilo ve školní zahradě a na školním dvoře zasadit 244 stromů a 634 keřů. Cena materiálu byla 457 tisíc korun, ostatní náklady na materiál a práce činily 833 658 korun. Nyní nás ale čeká zodpovědná a náročná práce, veškeré stromy a keře udržovat v pořádku. Věřím, že se nám to podaří. Zahrada a školní dvůr nám poskytne stín a příjemné relaxační prostředí. Přeji všem žákům, ale i učitelům, aby se jim tam líbilo.